Vážení diváci, nacházíme se v budově Filmové fakulty Vysoké školy muzických umění. Právě jste shlédli znělku z jednoho z dřívějších festivalů Ačko, který momentálně na naší škole probíhá. Pojďme se podívat, jak inspirativní jsou letošní studenti a jak se návštěvníkům líbí celý průběh. Pojďte dál. Právě se nacházíme ve spojovací chodbě, která je dekorovaná fotografiemi studentů, ateliéru, kamery a fotografie. Nyní následuje vestibul, v kterém probíhá gro a uvítací ceremonie. Momentálně je tady mnoho lidí. Tady vše začíná. Z těchto dveří vychází hlas naší paní vrátničky. Pojďme ji pozdravit. Dobrý den. Dobrý My jsme vás přišli pozdravit s naším štábem. Ježíš, to má těší. Momentálně o dnešním dni festivalu Ačko. Jak se vám dneska pracuje? No, tak dnes sa mi pracuje trošku horšie ako včera, pretože ako to graduje, preto som unavenejšia, ale ja keď vidím týchto krásnych mladých ľudí usmiatých, tak mám hneď lepšiu náladu. Tak to těší nás a i my máme hned lepší náladu a my jdeme dál. Ano, nech sa páči. Takže mohli bychom se podívat, co je tady dále. Tímto směrem nepůjdeme. Zde je hrací koutek pro ty, koho zrovna omrzeli filmy nebo se nevybrali v programu, tak zde můžou prostě využít a mít alternativní zábavu. Nespýtaš sa ich niečo po čínsky? Aha, dobrý večer, rád bych se vás něco zeptal, jak se vám líbí dnešní festival a jak se vám líbí tento hrací koutek? Je to napínavé. Je to perfektné. A myslíte momentálně filmy, anebo tady ta vaše hra? Tak momentálne filmy jsme neviděli dneska, ale momentálně jsme v napětí. Čo sa týka hry. Áno, a byli ste už v kinosále? Jasné, boli sme zabávači. Áno? Prvý večer, no. A co vás zaujalo? Palové filmy, tento, čo sedí vedľa mňa, tam mal to pár svojich snímků. A jaké byly? Nebo jak jste to zhodnotili? Dobre, niektorých som aj hral. Perfektní. Takže to jsou tady naši zabávači, pojďme dál. Tady máme jiný koutek, můžeme se zeptat, dobrý večer, vy jste účastníci filmového festivalu? Došli jsme pozrieť, ale nezmestili jsme se. No, nezmestíme se do sály. To je škoda, na co jste přišli? No tak pozrieť. Ale žádný film jste si nevybrali? Zatiaľ jsme nevybrali konkrétně nič. Ano, a je něco, co vás láká, ještě na něco čekáte? Tak keď sa trošku uvoľní miesto, tak pôjdeme pozrieť, čo sa tam odohráva, ale... Aha, dobře. A do programu jste se dívali? To hej, na nete niečo som pozrel, ale nepamätám si, čo tam presne. Ano. Takže pánové si ještě vyberou, pojďme dál. Balónky, nemám špendlík, takže nebudeme praskat. Zde máme pár ukázek z začátku kinematografie. Můžeme to zkusit roztočit, nevím, zda ta kamera bude schopna snímat tady tento skvělý imitátor pohybu. Škoda, že nemáme dost světla. Tehdy by to bylo ještě efektnější, ale věřím tomu, že naše skvělé střihové softwary jako Final Cut Premiere a jiné dokonalé programy to jistě dokážou ještě napravit. No a nyní už vstoupíme na místo dění a tam už nebudu já vás provázet dál, tak vás tudy jenom vpustím. A pro tuto chvíli se s vámi loučím. Pro Českou televizi Jakub Fischer. Aj keď je exponát symbolom poslednej rozlúčky, žiadame vás, aby ste sa s naším múzeom ešte nelúčili. Dievčatá, kto by nechcel, aby sa to vrátilo naspäť?
Jediná spravodlivosť na tejto zemi je, že holým sme prišli, holým odídeme.